A vy všichni, všichni u dalšího podcastu, čau. Vítáme vás u dalšího dílu. 19? Jo. <laughs> Já vždycky uh, zapomenu. Uh, 19, <laughs> už se to blíží, 20. Tudle jsem na mě vyskočilo na YouTube foto, fotokeci 1. Tak jsem si to pustil, ale to bylo hezký. Tak jsme tam probírali prostě takové věci. To je strašně času, takového toho dílu. Takže 19, 14 dnů a. a... A jsme rádi, že jste pořád tady. Mm. My jsme taky tady pořád a teď jsme v dobrém lehce už podzimním rozpoložení. Mm -hmm. Dneska Honza přijel uh, v moto, kalhotech a ještě v podlíkačkách. No už nebylo teplo úplně mm. ráno. Na odpoledne se těším, až se projedu. Ráno 20čka. jsem věděl, že už to trošku kousne, takže mm. jsem se nabalil. Že včera nebo kdy to bylo předevčím ráno, bylo 6 stupňů u nás. Což oh, už oh, není úplně na moto oh, ideál, ale, mm. ale to odpoledne bude dobrý ještě no. Jo, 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 jo. Hele, ty jsi měl teď nějaký trápení. <laughs> měl, hrozný. A jak to je, jaký to je otravný, ty Je to, bylo to šílený. Vlastně to začalo minulý týden, když jsme se rozloučili, ano. natočili jsme věci tady a ty si jel pak na říji a já jsem chytil zuby. <laughs> Ale hrozný způsob, kamaráde, šílený. Jakože v úterý na večer to začlo. už jsem na středu nespal, ráno jsem si šel ještě zaběhat a to byla asi poslední kapka. Hmm. A už jsem se doma svíjel, takže už jsem hnedka mě žena vzala k zubaři, tak tomu jsem mu jsem tak mě vzal narychlo. A já jsem nevěděl, co mě vlastně bolí, protože mi vystřelovala celá pravá strana, nic hmm. konkrétního, žádný konkrétní zub, zkoušel jsem si na ně ťukat, nic prostě. A vystřeloval mi to do ucha. Takže jsme usoudili, je, je, je. že to byla sedmička vpravo nahoře, kde jsem měl plombu ještě v pátek předtím, abych začal hezky v pátek předtím, mi uzavřel sedmičku v dole, kde mi před nějakým časem vypadla plomba. Mm -hmm. jo? No počkej, ale, víme teda teďko? Ale tím, tím, on jako, že tady jsme to uzavřeli, to nebolí. Já říkám, mě nebolí, jako on mě ťuka, ale říkám, že to nevadí, studený mi nevadí, prostě mě bolí celá huba, úplně to vystřeluje hrozný, jako nic, najednou to najede a já bych se zbláznil, do ucha mi to stříhnu, tak jsme vyvrtali sedmičku nahoře. Pod plombou nic nebylo, takže hmm. jsem to vyčistil, provizorně zavřel a snad jakože dobrý. Tak, jak jsem to měl umrtvený, krásný. Provizorně za, pro... znamená, že tam dal tu dočasnou plombu? Takovou tu dočasnou plombu, no, no, no. A ve čtvrtek už jsem běhat nešel, protože to bolelo, prostě zase v noci se to rozjelo, pod jak, ta anestezie odešla, tak prostě to bolelo jak pes. A já říkám, já tam ve čtvrtek, když tak půjdu znovu. Přijel jsem ve čtvrtek ráno sem, a nějakým záhadným způsobem to bylo lepší. Jakože dopoledne celá v pohodě, takže jsem tady střihal, říkám, tak to je dobrý, tak prostě to ustupuje, je to skvělý. Odpoledne, na jíždečka, jak blázen. A já jsem věděl, že v pátek mám svatbu. Peklo. Nevyspal jsem se další den, prostě další noc, prostě úplně jako nespíš, protože to bolí jako prase. Furt jsem chodil po baráku, kloktal jsem vodu, led, že jo, všecko, nic. že mi dělala od, od nějaký bývary z bylin. Prostě, jo, hermánek jsem dělal jen takový, prostě. Nebo a... hřebíček snad. No, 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 taky a řepík a ještě něco a furt jsem to jel a vůbec se nepomáhalo. Takže jsem se hrozně bál té svatby a jako nejenom to, že pršelo, vlastně byly ty deště, takže to bylo fakt jako propršená svatba, ale ten zub a byla to jako jedna z nejtěžších svadeb pro mě, protože oba dva máme rádi to, že s těma lidma tam seš, bavíš se s nima, užíváš si to vtípky. Ale já ráno přijel, Napral jsem se práška maráno. pak jsem zjistil, že to moc na tyhle věci nepomáhá, že tam máš nějaký zánět nebo něco. A docela to šlo a říkám, hledal jsem si prášek, to měl vydržet do jedné hodiny, obřad je ve 12, pak si lupnu další prostě a pojedu. A dopoledne v pohodě i vtípky a všecko. A teď to nevěst, se připravil, jak jsem tam bavil, že jo, dobrý. Přijel uh, fotograf Martin, menšík s Příbramy, Sedli jsme si, skvělý a říká, já dneska jsem takový jako trochu plonkový, možná pak to kecání a řídím těch lidí nechám na tobě, protože mě prostě bolej zuby. Ty ho, to tobě nepoznáš, že vtípky, tady jedeš, prostě dobrý. Jak byl déšť, tak se to tak prodloužilo, protáhlo a v obřad byl v až v půl jedný před jednou, prostě, jak se tam čekalo a prostě déšť tak v obřad, už mi to začalo v tom kostele najíždět na svatý hoře. Tak jsem to tam se snažil, prostě tak jsem jel, ale furt říkám, hele, tady nemusím mluvit a odjedu si to svoje, ví, co potřebuješ, ty záběry, prostě jedeš, dobrý, všechno jsem si kontroloval. Jeli jsme zpátky na ten obřadní, na, z toho obřadu prostě do Naužovic, na statek, a já už kloktal vodu a už jsem říkal, a je zlé, najíždí to jako brzo, dřív než ještě ten den předtím. A říkám, to je v prdali, co já budu dělat, jako? Tak jsem si lupnul dva prášky, říkám, to musí vydržet. Takže jsem tam chodil celý odpoledne, jsem s vodou v puse a dělal jsem. Joj! A jako přežil jsem to, svatba super lidi, nádhera, jako bylo na to, jaký bylo počasí, že vlastně byli všichni, všechno se stalo vevnitř, prostě venku jsme nic moc nedělali. Tak to bylo dobrý, svatba pěkná, hrozný sympatiáci, novou manželé, skvělý, ale večerní záběry toho tance jsem dělal se slzama v oči, že už jsem jako měl tak mě to bolelo, že říkám, to pro mě slzy, prostě jedu. Tak jsem si natočil ty tance, Martin pak jel už domů, já jsem tam ještě chtěl, jako nějak se to rozjede víc, ale jak asi byli lidi z toho deště unavený, a tak jako tančili, jak pár, a říkám, hele, já už jedu taky. Přišel jsem domů, dal jsem si sprchu a říkám, já prostě neusnu, mě to tak bolí, ale hrozně. Hm. Takže jsem nespal, tu noc už jsem nespal vůbec, předtím jsem aspoň <kli> vždycky jak na hoďku dvě usnul. A ráno nad ránem, normálně mi stuhla huba, a začalo se to jako zdrcávat do té sedmičky dole, kterou jsme uzavřeli ten pátek předtím. aha Já jsem si na ten zub šahnul ráno a myslel jsem, že se zblázním. Normálně jsem jo. se napnul, vyhrtl slzy úplně prostě a já jsem viděl, že je to špatný. A říkám, jediný cíl, musím přežít do pondělí, kdy jsem na k zubaři, ráno něco s tím provedem. Tybe se mnou nebylo nic. Já jsem nemluvil, už to jako nenajíždělo, už to bylo konstantně furt schoulený v koupelně, že abych byl u umyvadla, proplachoval si to vodou, když jako mi to trochu pomáhalo, prostě hrozný. Večer žena už jako říká, já to už ten vydržím, psala sousedce, nemáš nějaký úplně utrej prášek prostě na bolest. A ona, ne, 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 ale v příbramě je nově otevřená zubní pohotovost. A říkám, ty vole, proč prostě jsme to nevěděli přes den? Tak v neděli ráno okamžitě tam, dvě dámy, doktorka se sestřičkou, tak co vás bolí, jak jsem mi říkal celý ten příběh a ona, tak cinknem na tu sedmičku dole, jenom mi na to šahla a okamžitě a ona, tak to je jasný, umrtvili, vyvrtali, vyčistili a já tu neděli už jsem měl domů. Já jsem říkal, vy jste anděle, protože mi umrtvili tu hubu a já nic necítil. Jo. Po těch dnech mě nic nebolelo. Já hmm. přijel domů, flák jsem sebou na gauč, ve vteřině, tuhej. Hmm. Do oběda jsem spal, probral jsem se a jak ta anestezie odešla, tak si to zase bolelo. Tak já jsem čekal, že to bude bolet, ale že to bude jako míň, že to bude odeznívat. Ono to začalo najíždět ještě víc, že jo. Takže já psychicky úplně nad mě, To už jsem byl fakt jako úplně vyřízený, chtěl jsem jim brečet prostě, rozbít si hlavu, vozet, cokoliv prostě a nic s tím neuděláš, protože to bolí. No v pondělí ráno jsem přijel k zubaři a říkal, mě to hrozně bolí, prostě nepřišel ve čtvrtek, A mě to nevolalo, prostě nepřišel v pátek, já jsem natáčel svatbu. Aha, no tak to jste si docela vytrpěl. Takže otevřeli jsme tu spodní plombu, Mrtvil mi to a začal čistit. Kamaráde, ty vej. normálně jako na férovku. takový? Ne, to je, tak ti stačí ty dráty až dolů do té dásně. Že to tý... nedělali ještě. nerv, trhal mi nervy a čistil až úplně tím zubem jako do. dolů. Mm. No, peklo. Zajel mi nahoru do toho zubu. Já jsem se propnul. Normálně mlha. Jakože jsem neviděl, normálně jsem mi mžitky, neviděl jsem. Ona mě kouká, vy jste hrozně bílej. Já říkám, mě to tak bolí, že prostě je mě hrozně blbě sestřička přišla, hadřík na hlavu, že jo, to sám dlouho nestalo, říkám, no jo, no, tak oni se, jakoby, to je srábotka, když no. to výkly, vý, Ale vysvětlujou tím, že jako, ne, ty jsi srábotka, ale tím to není, teď je to, to prostě to bolest. Jako prase, to jsem fakt dlouho nezažil takovouhle, nebo jestli vůbec někdy. Hmm. Jako. A já jsem měl domů, hubu normálně úplně svěšenou, prostě vůbec se necítil nic, jak mi tam, on mi dal ještě další dávky, když to bolelo, pak mi to vyčistil, a já jel domů s hrozným strachem, že jak se to při, probere k životu, že to bude bolet dál. Naštěstí to jako ustupovalo a já jsem si jako oddych, ale bylo to šílený peklo. Šílený, hrozný. To se teďko teda seš ve fázi, kdy ti čistí kanálky. Teď jsem tak, že za tři, ti, když mě to nebude bolet, jakože občas, když kousnu blbě, tak cítím, že mě to jako bolí, ale myslím si, že to tím, jak se tam prostě celý týden prostě bylo hmm, rosto a on mě to čistil a je to rozhrabaný, takže to je to mám to provizorně zavřené vlastně oba ty sedmičky nad sebou, takže samozřejmě se snažím tam nekousat, až tam zkoustu blbě zapomenu o něco, tak trefíš oba zuby naraz, že jo, takže to je jako radost. Ale musím zaťukat, že vlastně celý tenhle týden jsem měl každý den něco, jedu zase prostě, protože jak jsem minulý týden nemohl, tak tenhle týden to doháním a tak se to sešlo a funguju, což je jako pro mě důležitý, no. Oh, a jako prožil jsem si peklíčko pro školu. Já můžu teda potvrdit, to opravdu není... Jednač tady Honza nastínuje něco, co je strašně důležité, a to je prostě pracovat v pohodě, dělat věci, když se cítíš v pohodě. Hmm. Vím, že třeba Petr Bambousek je toho velkým zastáncem, on jako říkal, já nezím jako fotit, abych tam někdy jako... Uh, mlel z posledního, ohříval hmm. si tam na vařáčku hmm. jídlo a tohle, já jezdím, já chci fotit v absolutní pohodě, jsem ubytovaný, mám komfort, tohle, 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 tohle. pak se to promítne do kvality toho výstupu, hmm. to znamená, tady uh, je vidět, že prostě již trpíš. No a teďko k té bolesti toho, moje žena měla před asi měsícem a taky mi toto, a prostě jeden večer a teďko to bylo už ke 12. když jako začala, taky měla ten den zákrok jako hmm. ty, taky vlastně Uh, to jako všechno má korunku, mm. takže to a prostě, že ten zub, na tom mrtvém zubu máš nasazený nějaký ten novej, mm. nebo jak to funguje. A teďko jí to strašně trápilo a trápilo jí to tak, že se probudila už ze spaní a já jsem viděl, jak jako třese takhle nohama a prostě vyhrklí slzy do očí. A ona to popisovala tak, že prostě na to, že porodila tři děti, takže ta bolest je prostě jiná a je horší. Mm. Já říkám, to je jako horší než porod. A mm. říkala, ty to je prostě mm. jiný. Mm. Takže věřím tomu a úplně jak mi to tady vyprávíš, tak mám takovou teďka schýzu, že úplně cítí, jak je zuby. je to hrozný. Nechci. Takže... Tohle to mě říkala žena taky, když jsem fakt tam trpěl ten víkend. Tak ona říká, protože ona má se zubama jako problémy a mm -hmm. proč vlastně si těma let jako hodně. Ona říká, hele, mám za sebou tři císaře, ale když tě ty zuby chytnou jako echt, tak ten císař je jako pohoda. Mm. protože ten porod prostě, a vím, jak jsem, u, já jsem u ní byl teďka a vím, že to muselo bolet jako prase, jak mi tiskla tu ruku, že jo? A já jsem si nedokázal tu bolest představit a říkal, no, když tě chytnou ty zuby, a je to hlavně bolest, která jako nekončí, že jo, dokud mm. ti někdo nepomůže prostě, tam to je mm. jako, jako, teď nechci zlehčovat jako porod a, a to, to, ty ženský jsou jako hrdinky za mě prostě, že to mm. projdou tím a zvládnou to. A já bych trpěl, já jako to, to vím prostě, měky, že ten jako práh bolesti mám nízký a, a Tohle ale ty zuby, to je... To je něco jiného. Je to A je to prostě ta hlava, takže tam máš to centrum nervový ne. toho svého těla, že jo, ten mozek. Takže ono se to všechno prostě různě promítá a samozřejmě se to propojede. Nemůže vlastně nic jiného dělat. Ne. Celý den je prostě ne. každý napřed a to, ano, souhlasím s tím. Já teda k zubům, já mám vytrženou pětku a vlastně na horní straně a, a... Bylo to taky, že jsem právě měl se nějak vracet z té ciziny, kde jsem žil. Samozřejmě tam nejseš, jako seš tam zapojený do nějaký zdravotní péče, ale navštívil jsem jenom jako pohotovost a tam ona mi řekla, já zahájím čištění těch kanálků. Potom přes svátky, kdy vy se vrátíte do Čech, jenže já tady měl přerušený zdravotní pojištění, platil jsem si ho tam. Mm. Teď říkám, kam se vrátím, mm. novej zubař, tohle. A ona, další alternativa je, že to vyrvu a bude to v pohodě. Mm. Říkám, OK, tak to vyrvete. Vytrhla to, to bylo strašné taky, umrtvování. Chci říct, že když došlo k tomu vytržení, tak mi někdo říkal, že potom, oni se hodně snaží to vyčistit, ale stejně tam může zůstat kus skloviny nebo něčeho a žena, člověče, týden potom, jí to znova začalo teď bolet, hmm. asi už je před týdnem, takže teď už je jako OK, ale opravdu tam se dělá, že jenom jak se to zavírá postupně, ta hmm. tkáň, tak jí to vytlačilo úlomek zubu, který tam v tom je ještě to trápil. Hmm. A ty, Takže, Pekává. já nevím, uvidíš to čištění, je to sedmička, možná bych to nechal vyrvat. Já mám vytrženou pětku, netrpím, je to v pohodě. Samozřejmě chodím na kontroly, snažím se, ale jak prostě... jsem si to říkal dneska, jestli mm. mě to bude bolet, tak nechám vyrvat ne. všechny, udělám si no. klapačky. <laughs> Takže jako to je prostě nepříjemný, když při práci máte tady ty věci, tak se to prostě nedá. To nešlo, nešlo jako, nic, to se nešlo, nešlo ne. nic vůbec. No, jako, no, no. jako tu svatbu jsem natočil a vím, že to jako v pohodě, pohodě. to je mm. dobré. jenom prostě vím, že ten den jako jsem nebyl takový jako mm. normálně jsem mm. živel a takový jako tam pro ty lidi, že tohle prostě, ale to je asi pochopitelný, no. Jo. To jo. se jsem nechtěl, to mě taky napadalo, když jsem tam byl, až mě to bolelo, což je jako nevýhoda toho našeho být na volné noze, že člověka, když tohle chytne, je zaměstnaný, tak si vezmeš neschopenku a nebo dovolenou nebo něco. Prostě. 60% platu nebo tady nemůžeš. tady nemůžeš. tady jako ve čtvrtek, že bych napsal nevěstě na večer, ale já nemůžu, hmm. protože mi bolí zuby, prostě to nejde. Hmm. Hmm. Jako... Jo. Souhlasím. Jo, je to tak, jo, je to tak. tak, jako jo, je to tak. Trochu, no. A jsou to prostě samozřejmě je to i nějaké, že jo, svatba je, ať jsou to prostě tři dní práce, čtyři, nebo nevím, tak to má každý různý, ale je to prostě taky větší finanční obnost hmm. nebo nějaké jako je to, je to prostě práce, takže nemůžeš to jen tak jako odmítnout nebo hmm. tohle a samozřejmě přesně je ta priorita je toho, jako jak říkáš den předtím, nemůžeš to… Tak jako. Já jsem byl letos fotit tu akci Dobročinou a přece, že jo, děti mě zánět spojivek, já to taky chytil hmm. a den předtím jsem prostě taky rozkapával ty oči, prostě hrozný, Teď je to jako nějak lehce nakažlivý pro ostatní, nech jsem byl opatrný, ale taky prostě nemůžeš to jako zrušit, nepřijdu, hmm. vypadáš jako blbec, poškodíš si jméno hmm. firmy oděláš lidi, který tam prostě, pro který pracuješ, není to příjemný. Ale takže... to, jako když by se řeklo fotit produkty, ano. tak se to dá prohodit, že Ale ano. tyhle ty, jako akce, které se jako neopakují, prostě musíš. Musíš tak kousnout. No. Souhlasím, no, souhlasím, no. No, Nicméně k něčemu příjemnějšímu. Ale k něčemu příjemnějšímu. Říje. Říje. Byla vlastně, uh, my jsme si psali, jak jsem byl na tom Slovensku, hmm. mi, tak jsme byli v kontaktu právě ty tvoje zuby a tohle. Nic příjemného, no já jsem tam jel, ale já jsem tam vlastně v neděli, u uh, to bylo, 15, 14, já nevím, co je dneska za datum, kamaráde, to je těžké. Taky nevím, 21, možná, 14, možná. 15, Pat, nevím. 14, 15, neděle prostě, že jo, samozřejmě všude na, na spoustě míst kulminovalo, uh, kulminovaly řeky, mm. záplavy, tohle hmm. Cesta na Brno byla celkem pohoda, ale samozřejmě Lilo, pak v Brně zase prostě v tu neděli odpoledne, dejme tomu, že jsem tam byl ve dvě, tak prostě sluníčko, prostě úplně výpek hmm. a tohle, to, jak se to projížděl, měl jsem takovou pozitivní nádu. Pak jsem dojel u Herského bradu a tam to bylo zase rozlitý, takže se tam nějak objížděl, bylo to tam fakt zalitý. No na všech těch polích kolem těch řek stála voda, strašný. Sakr, no. Dokonce jsem potkával na D1, tak tam bylo Sbor Dobr dobrovolných hasičů Karlovarského kraje, kde vlastně ty záplavy udeřily nejméně, nebo ne, jestli to tam bylo, nechci teď něco tvrdit, ale myslím si, že to tam bylo jako v pořádku. Mm. A potkal jsem třeba konvoj 40 různých vozidel, tamter, tam. to Toyota, mm. Všichni byli kali, konvoj jako blázen, čluny vezli, fakt dlouhý konvoj a jeli, jeli, jeli tam pracovat, pomáhat, zachraňovat lidi, takže, takže fajn. A je fajn vidět, že to jsme viděli, jako tady jsme viděli obrovskou solidaritu mm. lidí, obrovský, uh, obrovskou pomoc a tohle. Teďko ten jeseník je takový prostě a samozřejmě další obce, tam je to špatný, mm. no? Jako tam je vidět jeden z chudých krajů před zimou, ty jo, Velká rána, no. Velká rána, to je prostě to. Mm. Takže jsem se přesunoval přes hranice v pohodě, jo, a, a jel jsem na jelení za kamarádama, kde vlastně uh, je, jsou, žijou manželé. A, a takže já jsem u nich vždycky ubytovaný. oni mě mají jak takovýho syna <laughs> a, a prostě strašně se o mě jako staraj a jsou to fakt kámoši, strašně super lidi, živej se fotcením na fotobanky a letos bylo prvně, protože a, kamarád Branko tak prostě miluje nebo začal se věnovat obrovský chillout, kdy se věnuje Focení zířat. Říká, hmm. že má nějaký to sedne si do krytu nebo někam k tam, tam mají člověče strašně kolem, je to v okolí prijevedzi a partizánské, takže takový jako střední Slovensko, dejme tomu, a e, maj tam, strašně důlní činnosti tam probíhalo, mm. a teď se to propadá všechno, že jo. Nějaký vesnice tam taky jo, zmizely jo. a takovýhle věci. A zaplavuje se to vodou, takže tam vznikají zajímavé prostředí pro ptáky a Aho. to je jako hodně v tom podhůří, tam se myslím, že říká HKO podnitří, No a tam jsme prostě, tam je jelení zvěře, dančí zvěře, to je úplně neskutečný, jako mnohem vyšší procento, než tady konkrétně u nás ve středních Čechách. A, ale prostě jsme na to mě smůlu. V neděle prostě ještě lidlo, večer jsme teda šli a každý den ráno, byl jsem až do čtvrtka, ve čtvrtek už jsme teda nešli, ale každý den ráno, ty tři dny, pondělí, úterý, středa, ráno stávačka, půl pátá nebo tohle, v pět vypadnout, půl šestý na lokaci, někdy už bylo pozdě. Co jsem pozoroval, tak prostě bylo to, že tam je vysoká aktivita myslivecký činnosti, zejména večer, ráno to je mm -hmm. jako moc Na každý louce, Hilux, něco, něco, všude zákazy vjezdu, tohle z toho, fakt jako brutál. A dřív ty doliny mi přišly, že byly jaký odevřen, takový, takový, ty, prašný cesty, tohle, že jsi tam prostě to, a teďko to bylo všude zákaz, Takže jsme se drželi na vyznačených turistických cestách, v tom je určitě mapice za výborná věc. Mm, mm, to podle toho. Já jsem asi všechen ten know-how zakládal na, na, můj jako znalosti té zvěře, toho, kde se zdržuje přes den, kam vychází, by mohla vycházet, jenom vlastně na mapách. Jo. Když Víš, koukáš na fotomapy tohle. a tohle. A, vlastně jsme neměli jako žádnou lokální pomoc. A bylo vidět, že jsme tam měli mít i někoho, nějaký městěvecký hospodáře, který jako přislíbil, že nás někam veme, což je vždycky fajn se s nima hmm. spojit. Ale v momentě, kdy se mu vozoval ten kamarád, tak už neodpovídal na zprávy a tohle. A. já to chápu, oni v tom mají docela dost peněz, všechny ty spolky, kdy ten ostřel je prostě jako vysoce ceněná záležitost do vyšších deseti tisíců mm, a tak dále, tak dále. Takže to všechno se spojí a jednou vlastně jsme měli i konfrontaci s se měsevcem, že jako počas, jdu, je, ty tu nemalý, co robí, kletří, A to jako koukáme na zvířata. a pak byl jako děda, v po... to byl děda zrovna takový, byl úplně v pohodě. Voskoušel jsem tam člověče noční vidění. A zajímavá věc. Měl hmm. jsem pod Hik Micro LH25 a, a, na to má to čtyři možnosti zoom, ale nemá to stabilizaci. Takže jenom to první a opravdu čtyři různé možnosti. Já jsem využil takový, že máš prostě šedivý obraz a když tam něco teplýho, tak toto. A opravdu to je jako pomocník. Jo. Přes den se podíváš do lesa, vidíš les, a nebo tam vidíš figuru jo. něčeho. Takže na teplotě jako by to Na teplotě je to no. založený a to bylo zajímavý. Já jsem si tě teď představil, no. jak jsi řekl, vidění, tak z těch akčních filmů, ty americký podaci, jak mají tu helmu a takhle si nadají takový ten, to, tohle dívíš co a to. A víš, že ono by to vůbec nebylo špatný i tohle z mít, když jdeš na tu lokaci. Že bys to měl takhle jo, na hlavě jo. a jenom to skočit, kouknout hmm. a zase stáhnout nahoru. Možná to bude znít jako pro mnohý fotografy, který nás třeba sledují fotografy přírody jako absolutní blbost, ale není, protože prostě ty nechceš, vlastně ty nechceš ani jako škodit těm hmm. ty, ty, chceš, aby to zvíře bylo na tom příjišti, hmm. chceš, aby tě nevidělo a pokud máš aspoň pět pohromadě a rozum, což zase každá komunita má nějaký lidi, který toto. Který nemají, ano, a všechno tam vyplaší a takhle. Tak prostě tohle všechno chceš, takže přijdeš tak, aby jsi nebyl viděn a slyšen, a odejdeš tak, mm. aby jsi to. A takhle to je. No. Tohle je, je dobrý nástroj no. na to, jak vlastně si kontrolovat, jo. kde ty zvířata kde kohle, ten tebe jsou. Ten noční příchod jo. skutečně, třeba dneska v noci, jestli to vejde, tak bych vyjížděl třeba v OCA, že jsi ve dvě hodiny, abych byl třeba ve čtyři na lokaci, mm. jo, v půl pátý. třeba. A už vím, že se to jako, abych prostě tam byl opravdu v noci potichu sám přesunul a byl přesně na tom místě, a už se pak nehnul. Hmm. Jo, a, a, když vlastně pak přijde světlo, raní mlha, no. Takže to bylo takový, vlastně prostě jsme nic nefotili, no. Hmm. Slyšeli jsme jeleny, troubilo to, nebylo to v úplném ještě vrcholu taří, je bych řekl, tam konkrétně ten minulý týden. Ty, ty deště to poto. Ty deště to taky nějak byly. Po pár dní no. prostě poskočilo. No. Mm. když jako třeba, my jsme byli tam, že jo, tak řeka Nitra, tak byla jako trochu vejš, ale pak zase, když jsem odjížděl ve středu, ještatek, tak už bylo vidět, že opadla byla samozřejmě pručí, ale nebylo to jako takový, jo. No a tam jsou prostě fakt jako, já nevím, některý dny jsme zase chodili uh, do vyšších prostě poloh, fakt tam jdeš nahoru, že jo, hmm. spocený, to, no, to znáš. Takže asi jsme na tom měli smůlu, jako viděli jsme nějakou zvěř, viděli jsme jeleny, nějakýho i dobrýho, ale vždycky buď po západu už silně, anebo prostě daleko hmm. a spíš hmm. to jako na tu pozorovačku. A, no a pak jsem byl prostě, tak to je takový ten paradox tohohle toho, předtím, než jsem tam volil, tak jsem byl tady. Hned první večer mi vylez Jelen. Na louku, kde jsem ním předpokládal, ale taky už byla tma. A netroubil přede mnou. Jenom vylez, koukal, ale hmm. trošku tam jako v malení takhle dělal hlavou, ale to už byla fakt tma. A když jsem se vrátil do Čech, jel jsem včera do Bavor na kurz, tak zase. Benzína, kafe a pak prostě jelen, ale obr. Opr fakt dobrý jelen a měl tam víc slaní. Ten těch tam měl třeba šest, další byly dole u takové řeky, tam jich bylo taky třeba pět, jsem koukal a furt jsem čekal, že oni vylezou na tu louku, k té řece, kde bychom to hezky fotili. A to byla fakt náhoda včera, ale jako vrátím se protože takovýhle jelen, to by řekl, že, je star, se to jen tak nevidí. Jo. A řekl, oby. no, fakt jako nádherný kus, nádhernou trofejí, jak se říká, ale ještě tu trofejí nikdo neulovil. Zaplať pámbu, jako střelně, takže. No. Takže nevím, jestli to je tím, že je to poměrně vlastně u hlavní silnice, tak jako zvláštně. A, a je, koukáš prostě do míst, kam se nesmí v Národním parku, ale. Ale jedině je dobře, ale já jsem rád, to bylo fakt jako zvíře. Je to fakt hezký, tohle to je, a je to obrovský čistič hlavy, já si myslím, že ta jelení, že všechny tenhle ten pobyt v přírodě, jako ty běháš, často vidím, že tam nedáváš jenom, že běžíš, ale že prostě dáváš snímky mobilem, nebo jestli ty to, s, ty hmm. kamery? Mo, ty většinou jsou Jo, Že máš tam takovej ten, že je to samozřejmě fyzická aktivita pro tebe, ale zároveň máš strašně psychiky, se ti pracuje, uvolňuje. Je to hrozně vyčištění hlavy, no. no. Hmm. To jsem tě říct, že sice flotku nemáš, ale prostě zážitek zase. Ne, jako, jako blázen. Super, no. A ta dančí zvěř třeba uh, tam byla hodně aktivní a fakt jeden den jsme krásně bylo zase vidět, že hele, já měl třeba na ten malý Peak Design stativ, měl jsem přesto takovou jako maskovací síťku od Branka. Byl jsem jako lehce zamaskovaný a obličej zamaskovaný, ale jako nic moc. Vedle tebe leží v tuhle chvíli fialovej nebo Eclipse, Peak Design Baťoch, Jo, jo, jako hmm. Branko tam měl černý Manfrotto Baťoch, taky byl zamaskovaný, ale pak ty daňci tam prostě chodili kolem nás, Danieli teda, a e, jedna pak přišla už, já nevím, že se musel otočit foťák na vejšku, abych ji vyfotil jako, jako portrét. No a to nechtělo ostřit, takže musela být prostě někde čtyři metry nebo hmm. něco takového. A pak teprve vím, že kotvička Peak Design jsem takhle chytil foťák a měl jsem mít tady, na tom e, ukazováčku jak jsem tu ruku dal z toho foťáku, tak to kleplo Singlo. do toho plastu. A to zvedla no, hlavu. To, to jo? Vzistila, že tam no. něco se děje. Samozřejmě tam jdeš elektronickou závěrku, tohle. Mm. Ale v tu chvíli, ano, takovým jako poklusem, protože jí furt nebylo jasný, co jako co smezáč, se děje. Jo. Takovým poklusem jako odešla a, a dál na plast. Takže to se mi jako líbí, že je vidět, že to děláš dobře, jo, není to to. No a... Jak jsme se bavili, no, tady v ocení nejenom řídě, ale vůbec přírody, jako mnohdy prostě jdeš a trávíš mm. tam spoustu času, mm. několik dní. Mm. Já si pamatuju na Šumavě, když jsme byli, že jo, jsme jeli na Jelena a spolu těch dá před těma mm. x lety. Jo, to bylo a tam jsme i nachodili každý den. Tam jsme byli jako hodně v terénu, hodně jsme chodili na ty lokace, kde by mohli být, že jo. jo. A, a taky jsme a už bylo jako, pozdě možná. Udělili bez fotky. No. Je to prostě, je to Se tak. Jako kulicha. A vlastně, ale bylo to skvělé, ale my jsme, to, je to už je 2.18, kamaráde. Šest mm. let, no. No to je to doba. Studa. Je to doba, no. <laughs> to je ostuda. Jako od té doby jsme vlastně akorát byli ve Skotsku a to bylo zase epesní hmm. zážitek. No tohle ty momenty, to je... To je strašně jako super, jsou to fakt jako relaxačky. Hmm. To je takový, to já už si takhle představuju dovolenou, že já jako umím to s rodinou a tohle, ale už bych to nechtěl moc kombinovat. Seč teda, <laughs> v pondělí jedeme do Krkonoš, do čtvrtka. Ale vím, že tam celá familie. Jo, celá familie a můj vlastně čas na focení se vyhraňuje od toho rána od východu do snídaně. Hmm. Abych byl na snídaní zpátky jo. a už byl jo. s nima. Že tam bude jako lehký limit v tom focení, hmm. ale... No a večer může... se ani chodit nebudu, víš, hmm. že chci být s nima, chci, kluci už to vnímají strašně, hmm. a, takže je to prostě... Hmm. Těším se. A ty podzimní hory mají obrovský kouzlo, nejsou tam lidi, všechno je zbarvený. Tak. No a moc lidí prostě nechce být v dešti nebo v moze pro nás ideální. Tak, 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 tak jsem chtěl říct, každý má to, mm. ten ideál toho počasí jako někde jinde. No, mm. no a přesko, když jsi tady mluvil o zubech, tak jsme proskočili téma svatby, takže teďko ještě jako dojíždíš nějaký svatby, jo? A teď jsem měl dvě vlastně za sebou, tu, tu předtím ten pátek s těma zubama a, a teď jsem měl, dneska jsme, včera vlastně jsem přijel večer ze svatby a Myslím si, že včerejší rozloučení, já si myslím, že to je poslední byla letošní moje svatba a já jsem to vyprávěl, rozloučení se svatební sezónou nemohlo být lepší, byla to svatba vlastně, která byla půlena na dva dny, protože měli jako tajný obřad v vozovkách, jenom s nejbližší rodinou prostě a udělal se jenom obřad a takový párovky jsme tam potom fotili. Věrka Holečková, tady fotografka mm, nás Ano, ní, jak fotí. A, ano, a fotila a já jsem natáčel, takže jsme měli jeden den a vlastně před třema týdnama, myslím, že to bylo obřád. A teďka včera se jelo asi už jenom taková ta jako pro rodinu ta jídlo, jo, jo, zábava. Jo, zatancovali si, rozkrojili dort a takovýhle tyhle ty věci. Jako spíš si to jako užít prostě s tou rodinou. A že, že, to měli takhle rozdělený. A o to víc to asi bylo veselý, jakože prostě to byla fakt jako party, takže lidi se jako bavili hodně, večer už byli hodně veselí. A my jsme původně plánovali s Věrkou, i vlastně se domlouvali s tou nevěstou, že budeme zhruba tak jako do tmy, do nějakých 8, půl, devátý, udělali si nějaký prskavky asi pojedeme domů. Odjížděli jsme až myslím v jedenáct, po jedenáctý nakonec, a protože vždycky bylo, a ještě uděláme tohle, a ještě bude tohle. <laughs> Já nevím, kolik byl. já myslím, bylo, já jsem že byla půl jedenáctý už. A ta Peťa, nevím, jste si vzpomněla, že ještě podvazek vlastně nebyl, jo. A říkám, hele, no, jak chceš, no, tak jako ženich Milan už je takový veselý, jak můžem, no. Bylo to u nich na dvoře tma, že jo, prostě jako jeden halogen se rozsvícel na automat a, a, to. Říkám, tak pojďte sem, my se vás jako vyfotíme takhle proti tomu pozadí, kde je ta tma. A Věrka tak já jsem na územě, Věrka taky fotila. A Peťa takhle, měla ten podvazek, jako, měla nějakou sukinku, tak, tak jako zvedla trošku tu, aby byla vidět ta nožka. A že nikdo Milan, tak přišel k ní a já se to sundávat dělal. No ne, zubama, že jo. Tak on, zubama, jo. Tak za půl pod tu sukinku, <laughs> rozumíš. A my jsme to tak viděl, slyšel jsem, jak Věrka fotí, já se natáčel a najednou s tmy za ním se vyhrknul jeden z hostů. A to bych musel asi jít, ale představte si, že už byl jako hodně veselý a teď tam tak Kází, A já už jsem jako koukal na někam, nejde sem, že jo, nejde sem. A on přišel k té nevěstě, normálně jí podal ruku, říká, Peťo, my už jedeme domů, jo? A on se tak podíval, já tady ruším, co? A my jsme se začali tlemit, věrko, to je jedno, to je, v pohodě. A on se podíval na tu nevěstu, vůbec nevěděl, co za tam je, že jo? Jak no, no. Se, říká, prosím tě, nevíš, kde je Milan? A ta Peťa mu povídá, Milan mi tady dole sundává podvazek upama, On se podíval na dolů. A to byl úplně zlatý hřeb. Poklepal mu na záda a on měl tu hlavu pod tou toho říká. Milane, my už jedeme domů. A odešel A já totální výtlem. Mirka jo. taky. A já říkám, tyhle, tohle je prostě, i kdybych tady měl čekat jenom kvůli tomu tom momentu, tak se to vyplatilo, protože to je zlatý hřeb jako svatební jo, sezóny, jo, no. jo, jo. To je prostě, to, to, jako nevymyslíš. Tohle musíš zažít, jako. To, to, to se prostě stává občas na těch svatbách. Pane no. bože. Takže to bylo veselý, lidi se bavili, prostě tančilo se a bylo to taková jako veselka vysloveně, no. Mm. Že prasátko bylo. Je. Spoustu sladkého. To, to jsem, to jsem letos nějak jako takže, takže dobrý, takže to jako zakončení svatým Milan. sezóny, svatým, takže dobrý. Milan, Milan, Milan já já Milana a, a... Já jsem, jako to, to, to bylo super no. A ještě k těm svatbám člověče, mm -hmm. jak jsme ten pátek vlastně propršený, co jsem byl s těma zubama, tak jsme jeli z toho v obřadu, nějak jsme se s tím Martinem Menšíkem mm -hmm. bavili, že těch svadeb jako ubejivá, jako poptávek na, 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 focení a vůbec to. Mm. A já jsem mu říkal, mm. ale já mám jako těch svadeb mý, mám to jako okrajový víceméně, mm. že už to nejedu jako nějaký gro, jako dřív, že jsem těch svadeb měl hodně. Máme to vlastně víceméně podobný, no, že jsme rádi, jen, že ty svatby... 7, 6, no, že tak tak ty, já... já jsem si myslím tak nějak do deseti, no. že ty svatby jsou, nás to jako baví, když jsou, ale nemáme to, že bychom se jako prezentoval jako jo, to, fotograf. No, Ještě... no, Ale jako na pohodu. Ale jo, prostě... jako baví nás to, ale no. není to, že bychom vlastně jeli čistě třeba ty svatby. Uh -huh, uh -huh. A on vlastně je jako hlavně svatební fotograf a nějaký akce a tak. A říkal, že mu jako ubejívají vlastně ty poptávky, že Loni měl, já nevím, mezi 40 a 50 svatbama za rok, letos má něco přes 30 a že na příští rok jako většinou už má dost zaplněný ty termíny a že to není tolik na ten příští rok. A nějak jsme se jako bavili nad tím důvodem, proč. A já jsem říkal, že jednak si myslím, že peníze jsou velká hmm. v A víš to sám, stavíš ano, barák, Ano, je to tak. Máš tři děti A prostě. víme, oni se nám vlastně jedna našeho známého tady, z vedlejší vesnice, jak se vlastně svatba posunula na neurčito. Jo, lidi dostavovali barák no. a, a, říkali, vlastně chtěli mě i tebe a říkali pak, hele, musíme to skrečnout. No. To, to byla červnová, nebo kdy už to, já už nepamatuji, to nepamatuji, to byl červen. Hmm a že to jako museli skrečnout, protože prostě myslím. taky dodělávali barák. Tak. Všechno a stojí tak to je, peníze, ano, všechno stojí strašný randál. A myslím, že to je nabalený i s tím, že prostě lidi jako, když si vezmeš, že se teda vezmeš, pak chceš někde teda bydlet, tak co, koupíš byt nebo postavíš barák, to stojí randály prostě, mm. že jo? Mm. A mladí lidi jako třeba na to nemají tolik peněz prostě, takže upřednostněji třeba to, že tak nebudeme dávat tolik do svatby, dáme to do té stavby nebo mm -hmm. něco. Tak to si myslím, že je jeden jako důvod. A druhý jsem mu říkal, že si myslím, že když poslední dobou koukám, jako občas na mě někde vyskočí něco nebo tak, tak koukám na nějaký weby svatební, tak jako ze, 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 zvědavosti vlastně, že mi přijde že se čím dát tím víc rojí takových lidí, jako že fotím svatbu celý den za pět tisíc prostě a ty tam koukáš na ty fotky a říkáš si, no, dobře, jako mm. jo. A, a přijde mi, že třeba spoustě lidem tohle jako stačí. Ten výstup, který jako oni tam viděj, Teď nechci nikoho hanit, ale prostě nepřijde mi to Říkáš, Říkáš to jako, dobře, to nikoho úplně. nehaníš, nikoho nehaníš, to je. A no, no. jakože mi přijde, že teď se tohle z toho hrozně vyrojilo. Takový mm. jakože, hele, svatby, to je dobrý biznis, pojďme to mm. fotit nějakým způsobem, prostě budu to fotit a nějak ono to dopadne. A oni asi nějakou klientelu získají, hlavně jsou levní. Mm, jo, určitě. No. Tím jako s proměnou tím ten trh, podle mě. Je to tak? Mluvili jsme se o tom, jakože za pět svatbu. To je smysl. Ne, to je v dnešní době, tohle už je nesmysl, to, by tam, to bych tam musel asi přijet a vyfotit, jako že si nadají prstínek a vody. Možná, jo, ale co je v obřad, jo, no, no. taky pak může, že jo. Znáš to, pak bude trochu příprav, někdo, no, trochu, trochu, trochu příprav, tro, no, tam od devíti do půlnoci, no, přesně. Ale, že, no, si jsme že já vím, že spoustu lidem prostě, který jako nejsou políbený vůbec jako technikou, fotkou a nic, ano. Takže ty je 5000 za den, co bys hmm. jako chtěl. Co bys jako chtěl, zadník má trojku, Tak si, si vyfotíš 4 svatby za no. měsíce, máš 20. No. Takže říkám, jasně, a kolik dáš sociální, zdravotní, amortizaci techniky, jo. nějakým no. autem tam vyzníš něco. No. A... Čas, to není jenom, že jsi tam, ale i čas potom, nějaký jo. postprodukce, tak si to spočti. A když budeš dělat jenom svatby a uděláš 4 svatby za 20 tisíc, tak jako čistý zisk, který ti z toho si troufám říct, 3-4 tisíce ti Jo, jo. Na jako tam je vlastně údala, důležitý, to... i, že u spousty řemesel, uh, tak i ty nástroje, přesně tam se platí amortizace, nebo v průběhu té stavby, nebo tohle, tak ty klidně kupuješ. Kupuješ hmm? jako spoustu vondé hmm? a prostě přijede na stavbu k tobě, uh, hmm. zlomí tam vrták, nebo něco, jde a koupí si nový a co jako na účtu, ho rovnou, hmm. rovnou ho tam prostě máš, spotřebák, materiál, tohle z toho, takže to tam rovnou ti napálí. Prostě. Takže to si myslím, že jako... A tohle je potřeba takhle brát? Že je, bude asi znát, hmm. že jednak fakt asi ty lidi prostě to řeší tak, že prostě peníze investují do, třeba do nějakého toho bydlení nebo něco takového a tu svatbu prostě posouvají. A možná, že to je jako ve vlnách, že teď byl asi byl nějaký možná boom se svatbama a možná, hmm. že teď prostě jako, že já nevím, doznívá covid. A víš, co to doznívá totiž, když jako, doznívá covid, to znívá jako a přece se říká, že v covidu bylo počatej hodně dětí, hmm. uh, ty, když teď budu strašně to, ale zkusme tady udělat nějakou hypotézu, takže ty děti, těm je teď kolik, dva roky, nebo tohle, nebo rok, dva, dva. No. a ty matky na té mateřský začínají špekulovat, co budou dělat. A, je, a kou, tak si koupím foťák a koupím si tohle a, a jako nic proti, každý přesně, ale prostě nějaký vliv to na ten, ale to už hodně jako děláme hypoteticky, tady se bavíme, může to na to mít nějaký vliv prostě, jo. Hmm. A to není zase proti tomu, jo. jako proti já kudy, jsem jo. za, ať spoustu lidí toho průmyslu jde, prostě ať jsou tam nový tváře, je to super, hmm. uh, krásný příklad, uh, zase Lukáš Vavřinec, uh, svatba předtím na Šumavě, Hajního Stodola, mladý kluk, fotograf, prostě x let fotil a teďka má první jako lé, léto nebo sezónu, když to řeknu, jako svatební, kde je na volný noze. Mm -hmm. Hrozně šikovnej, fotky má nádherný, přístup skvělý na tom dní, jako během toho dne prostě od něj. To je super, ale nedělá to za pět tisíc. Mm -hmm. A to je jako takhle ty lidi, když do toho budou vstupovat a vědí, jako, že jak vlastně to funguje, kolik je zatím práce a tak, tak to je jako super. Ale pokud tam začne se hrnout jako lidi, kteří prostě budou dělat svatbu za tři, pět tisíc e, s tím, že prostě ten výstup je takový, jaký je, tak to půjde celý podle mě dolů, no. Já se taky myslím, no, tam jako, e, jo, asi jo, takhle bych to asi jako, fakt nikoho nehaníme tady, neberte si to nějak osobně, e, víme, že spoustu z vás, kteří nás koukají, třeba začínají právě s focením, a jenom to, je, prostě, to je jako v pořádku. Držte si svoji nějakou cenu, ale ať už si to jste... chcete přepočítat tak. třeba na hodinovou taxu, jakou chcete mít, tak, tak si to nějak takhle přepočtěte. Uh, jo, ale abyste tam prostě nebyli jako za stovku na hodinu, no. sorry. Ale podle mě uh, ten svatební, nebo ta svatba vůbec, je ve spoustě lidech zaškatulkovaná, je to super, učím se tam fotit vlastně všecko, mm, najím, a, se tam, a na, no, no. najím se tam, je to jako jednoduchý, Slyš, kolikrát jsme to říkali, je to hrozně hláška, že jo, je to hrozně jednoduchý, já bych to taky nafotil, dal si mm. kafíčko, pokecal, jel domů. Uh, jako svatba, pokud ji člověk jako už nějakou dobu dělá a umí fotit, techniku, tak je krásný žánr, jako, že prostě mm. fakt seš tam s příjemnýma lidma, protože je to hezký den a tak, ale uh, podle mě jako říci to, že dobře, tak něco umím vyfotit. Tady jsem chvíli si fotil rodinu, budu dát svatby, není úplně jako nejlepší mm. cesta, mm. protože to může být rychlá cesta do pekel, že tobě se nepovede na pár svatbách prostě zachytit první polibek, tyhle ty momenty, bude to tak nějak ty fotky vypadat a, a konec. Mm. To už jako se blbě z toho budeš hrabat, jako že ven zpátky nahoru. No. Mm. Takže to jako ano, ale do svatebního průmyslu bych šel, když si fakt maximálně věřím, že umím ovládat techniku mm. a vím, že prostě ten report z toho podám. Mm. Jedině, jedině souhlasím, je to prostě fakt opatrně na to a, a držte si svoji cenu, prostě tady, jako tady to už není to sranda a to samý teď platí jako o produktech a o takovýchhle věcech, hmm. jako časy, kdy někdo dal stovku za fotku, hmm. nevím, kdy byly, ale byly, už dávno, dávno pryč. Prostě, to všechno, jako, to babí. říct, jako, že to, to není, že si tady nějak jako stěžujeme, ale uh, něco zrovna jako ty svatby, Nechci, protože ani pro jednoho z nás to fakt není jako to gro, co děláme, ale spíš mě to mrzí jako celkově za ten foto, foto vůbec, video vlastně, hmm. to, tu, tu naší branži, že potom člověk vidí, že se to vlastně jako kazí, hmm. že, že, že to prostě jako jde ta úroveň hrozně dolů hmm. a je to špatný. Hmm. Jo, no, jo, jo, jo. No, takže to byly i svatby naše podání. Já mám vlastně 5. října ještě někde. Ještě ještě, poslední. ještě, ještě jednu svatbu. Já je vím, a... že nekecem, jsem říkal, že poslední, ale já myslím, že už tam nemám. A pak hotovo a takhle to nějak to. Člověče teď zkouším objektiv, mám půjčený 135 mm 1.8 plena. A má to krásný boukech, opravdu hezky se s tím fotí, uh, možná, že si to i na tu svatbu vezmu, je to teda kus skla, to znamená, ta váha ten není, ten, no, v ruce. je to velký, to, váží dost, no. to váží dost, ale možná je, jestli to vezmu jen tak jako pro srandu něco vyzkoušet. Mm. A tak to je to je zajímavý sklo, krásný boukech, prostě fakt jako hezky se s tím dá pracovat, kamarád teďko dělal um, pro mě pár fotek na tom Slovensku právě, protože jsem začal i testovat ten nový uh, P-Design Outdoor Backpack. Mm. 45 litrový a jako fakt hezky to jako separuje od pozadí, máš jo, takový i přirozený, pohled, že mm. to nějak ne, jako nej, není to žádná distorze, nic takového, takže jo, nejsiš vypouklý, nebo zase mm. moc, když vidím někdy 72 stovku na 200 mm, tak už je to taky jako moc a už je to strašně kompresní. Kompresní, jo, jo, jo. jo. A tak tady to mi přijde jako, jako tak přirozený by to být, pohled. Jako, Po no, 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 no. něco hezčí než třeba 85, na kterou jo. jsme zvyklí. Ano, a ano. Že by to jako umím ještě... si představit, že na takový jako Precizně připravený lifestyleový fotky, to znamená, tady to bylo jen tak jako, že já snad šel a jsem mě, věřil, že mě fotí a pak mi teda řekl, koukni se někam, jo, to bylo celý, to nebylo jako nějak připravovaný. Tak na nějakou precizně připravenou lifestyleovou fotku, který mě poslední dobou docela baví, uh, opravdu ty lidi, co dělají, v čem jsou dobrý, v jejich přirozeném prostředí, hmm. jo. Hmm. Opět vzpomenu tvůj ještě neuskutečněný projekt s tou, uh, s tím chlapíkem s tou kůží. Hmm. Uh, takže to bude určitě krásný focení, víš, tak občas tady ten uh, specifický typ objektivů ti um, ulehčí že? tu cestu hmm. k té nějaké dokonalosti nebo k tomu trošku jinému pohledu na tu, na tu situaci a to mě baví prostě. Když je tady možnost si to pučit, vyzkoušet, Přesu nebo super, no. nějaký dentál, tak hmm. uh, to určitě doporučuji jako na druhou stranu, uh, byl jsem teď zase fotil nějakou zakázku v Karlových Varech, nějaký interiér, Tyjo, tam jsem to prostě krásně, jsem si jako jel s širokouhlým objektivem 17 a pak jsem dělal takové jako fotky, což je pro mě jako nezvyklý, ale zkoušel jsem normálně na 2.8, 3.2, s 28-75-kou, jakoby, ne, detaily nábytku, no prostě, že i v popřední, i pozadí bylo rozmazaný a byla tam třeba nějaká stěna, tak jako jo. zvláštně taková barová uprostřed místnosti na takovým sloupu jako, a že si jako vezmeš tak jako detailek na to, ale vypadá to dobře, víš, je hmm. to zase trošku jiný pohled, než, hmm. než na takový ty celky, jo, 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 širokou uhlí, a zajímavý, no. Hodně mě bavil dynamický rozsah uh, toho Nikonního čipu, který uh, je zase jiný než má kanon, a jednoduše, když jsem tam měl nějaký střešní okna, tak prostě se dvou expozic jsem to úplně poladil. Tam to je jako fakt uh, fakt zajímavý. Hmm. Jako, že tam je to asi jako zná trošku, že ten... Uh, Nikon snímač, i když někdo tvrdí, že je to Sony snímač. A já ani nevím, jestli to Nikon někdy oficiálně potvrdil. To je důležitý, že důležitý je, že na tom fotáku je že to, je to funguje. že to funguje. Tak. <laughs> a, takže, takže to mě potěšilo opravdu. No a teď tak nějak se pomalu ještě budu věnovat říje a už se nám blíží konec září. A měli bychom připomenout, že potom už tak nějak překousneme ten říjen. Chtěli bychom vás pozvat na jednu akci. Ano, Pravda, Fotoškoda Fest. Je to tak. A my tam budeme. My tam budeme a… Ne jenom jako, že tam budeme, jakože nějaký kurzy Jeno. a já nevím jestli budeš mít zase live streamy? E, jo, mám, vzpravdu, mám tam pár, pár, mám tam pár. Nějaký, nějaký Ale pak jdu víš v půlce Fotoškoda Festu, musím volit s, na nějakou akci na 4 peníze, zase fotit, natáčet. Jo. Ale budu tam. No. A ty ale, tam budeš taky. A my tam budeme spolu taky. Jo. Fotokeci live. Možná vy tam budete i, jo, když jo, budete chtít. Jo. Přesně tak. Uh, fotokeci jsme vlastně o fotografii jednoduše tuším, že jsme to pojmenovali, protože ono zase, jo, celý tady to připomínáme, že není nějak jako, že promýšlený projekt, koncept, koncept <laughs> nic takového prostě. A fotokeci, který budou na Fotoškoda Festu 5. 11. Od 10.30 do 12. Je to skutečně ten ranní čas, kdy chápu, že spousta z vás chodí do práce, ale tak si ten čas udělejte prostě. Dejte nám vědět do komentářů, pokud se chystáte na celý Fotoškoda Fest, tak samozřejmě tam buďte. Pokud byste chtěli přijít jenom specificky na tuhle akci, tak se to taky dá asi zařídit. A my nebudeme tam live, teda jakože, jakože bychom tam vysílali live na YouTube kanál. Mm -hmm. Ale určitě se natočíme další epizodu. Zkusíme tam natočit epizodu no. a hlavně, a pokud se to podaří a valná většina nebo valná většina, aspoň někdo z vás dorazí, jo. tak to bude nejenom to, že si povídáme spolu, ale, ale s právě bude moc jako konverzovat i s vámi. No. Přesně tak. Se hrozně těším. Přesně Je to tak. Zajímavý. Já se, na to, já se na to taky těším strašně set, první setkání jako s komunitou kolem fotokeců, i když vy nás znáte, že se tak to projí nás fotoškodou a no. všude možně prostě jsme kolem focení a videa. Takže to je takový, uh, taková, taková, pozvánka. No. Jsem, jsem říkal doma ženě, říkám, tak bude mít fotokeci na foto Škoda Festu. A ona je tam to foto jako hodně krát. Tak ženě to vůbec jako nedocvaklo. Říká, no, tak si říkal, že tam budeš nějaký ty kurzy a to. A říkám, fotokeci budou na foto Škoda Festu. Počkej, takový to, jak se tam povídáte s Václavem. Říkám, no, ten náš punkový projekt, který začal před x týdny, prostě kde si povídáme tak jsme dostali jako, ne pozvánku, ale to, jestli bychom si tam nechtěli a, popovídat, a, a. ono to je hustý, já říkám, to je hustý, no, to je hustý, prostě. Jo, jo, to je hustý, je to, je, je to prostě zase přirozeně, je to někam zpěje a mně se, mně se to strašně líbí, je to takový prostě přirozený, mm. takže živě v focení si tam pokecáme, <kly> všechno, co vás zajímá, tak se tam přijďte zeptat, ať už na co natáčíme, s čím pracujeme co budeme dělat dál, hmm, hmm. jestli budeme dál dělat ano, fotokeci. To naživo je vždycky jako ty komentáře, za který vám strašně ano. moc děkujeme, za tu zpětnou vazbu, což ano. vážíme. Já jsem tam teďka moc nereagoval. Já taky ne, se, se na to si podívám, podívám. Ani za fotokeci, Já ani za Ten týden jako trpěl s těma ne. zubama a tenhle týden jsem měl fakt jako strašně moc věcí, že jsem každý den jako jel, takže jsem jako nebylo moc času na to, ale chci se tam zpětně jako to projít. Uh, mi tam vím jeden komentář, který jsem tak koukal, že nám tam vlítal zvuk, Jo, což jsme, jsme odhalili. Odhalili On jsme. To odhalil, no? updateoval jsem DaVinci na 19 a vlastně ten proces, který jsem používal na audio, tak tam jedna, jedna věc, kterou jsem tam zaklikával, dialog leveler, tak vlastně dělá takový neplechy, protože jsem podobný proces používal i u svých videí a nebo jsem zjistil, že to dělá tohle z že jsem myslel, že byla nějaká audio chyba vlastně v těch, hmm. jenom v tom, v tom, díle, ale bylo to i v dalších videu, takže jsem jako postupně odklikával a zjišťoval, co se tam bylo a, Nevím, jestli se to musím nějak přinastavit, jestli tam změnili nějaké nastavení toho, anebo prostě to musím vyzjistit, ale takže jsem ho přestal používat do toho postprocesu Audia a musím se na to nějak podívat. Ale nicméně už by to mělo být bez toho, takže v pohodě. Ale naživo, co jsem chtěl říct, že to je jako lepší, než, než jako přes ty komentáře. Samozřejmě zrovna včera na té svatbě se tam objevil uh, kamarád, uh, který, mu, který mu jeho kapele jsem natáčel videoklip kdysi před pár lety. A on říká, já jsem, hele od té doby já jsem měl takový ten fotáček svůj, jak jsem si koupil teďka nějaký Nikon, pořídil jsem hmm. si nějaký objekty a úplně jsem tomu propad. Upravuju si fotky, prostě hrozně mě to baví. Já bych si s tebou hrozně rád jako pokecal, že bych na té svatbě. A říká, jo, ale dneska je taková pohoda, tak potom, až mě tady uvidíš s kafem nebo něco, tak přijď. Tak po, přiběh, hnedka, jak jsem udělal kafe, tak přiběh. A on říká, já bych ti napsal, nebo jako zavolal, ale to je takový, že já potřebuju, já jsem ti chtěl napsat, jestli si nezajdeme někam na kafe, že bych to a nechci tě otravím, že to máš hodně, a když už jsi tady, a už jsme tam rozebírali, co má za objektivy, a, a že si chce koupit teďka pevnou 24 a, a pevný tohle, a říkám, hele, Máš teďka, co jsi mi říkal, tak máš pokrytý vlastně zoomama od širokáče až po nějaký tří kilo. Foť. Teď prostě foť. A jakmile jako zjistíš, na který ohnízka nejvíc fotíš, tak potom jako se soustřeď na tyhle ty objektivy a třeba tam jako zainvestuj větší peníze aby si nekupoval zbytečně něco, co ti bude doma ležet na tom. to je super, to je super. A ještě další věci. A, teď, a bylo jako vidět, že jako nadšený, tam mm -hmm. Samozřejmě, jak my jsme postiženi, tak mě to bavilo taky, mm -hmm. že jo. No jasně. A je to takový, víš co, on by mi napsal, co si mám koupit. Tak ty z něj jako, jo, ty, z něj nevytáhneš ty informace, že teď fotí nejradši tohle a tamhle mm -hmm. to, protože to jako na život to prostě vyplyne úplně jinak. Tak jsem zvědavý, co tam jako budeme probírat. Přesně, přesně tak, přesně, přesně tak. Protože název toho Fotokeci ufuce ne, jednoduše, nebo jak si říkal, že jsme to pojmenovali, je hezký. To je ale, jenom, aby tam něco bylo. Prostě. Ale vlastně se to může zvrhnout úplně jo, jako v něco jiného znáte ne, nás prostě. Jo, jo, třeba tam prostě vytáhneme flašku čina. <laughs> ne, je to, je to přesně tak a přijďte si tam, i, i vy, kterým jsme třeba někdy neodpověděli, prostě na nějakou zprávu na Instagramu někde. Nebo, <laughs> nebo na, jo, Nebo na, na Gmailu prostě někdo přes kontaktní formulář mi psal taky. Uh, tak tam je ta správná chvíle to znovu třeba vytáhnout to téma a prostě s klidem si tam o tom pokecat. Prostě čas tam máme hodinku a půl, jestli hmm. se netletu teda, uh, pak prostě půjdem na oběd, takže, takže takhle určitě, určitě si zastavte a kdyby teda jste chtěli, ale nejdete na celý Fotoškoda Fest, tak, um, tak nám napište nějak to zařídíme, abyste tam mohli být hmm. na tom guest listu. Víceméně více odpoledne, vlastně to úterý, protože já tam budu ještě čtvrtek, ale to mám kurzy, a, a, to je takový vždycky hektický, jako že dopoledne hmm. kurz, v oběd zase další jo, To kurs, je, no, Vy to pojadu, znáš, jak pojadu, tam člověk člověk lítá, no. no. ale to úterý by mohlo být jako odpoledne takový snad klidnější, uvidím, jak budu muset jako chvátat domů. Hmm. Ale snad bych si nějak mohl zařídit, že bych tam mohl být jako to odpoledne, takže mm -hmm. potom si klidně můžem že jo, v kavárně no, kafe, a to, ta, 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 ta. ta, ta, ta. prostě tak jako se potkat. No. Jo, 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 jo. Já, já budu taky rád. No, no a tak jo, což je Co, což Fotokeci live, to bude, bude zajímavý, no, hmm? tu epizodu tam natočíme, já si myslím, že i koukal, že nám to nějak jako datově vychází, že je to v úterý a že jako ten týden hmm. není Fotokeci, ale ještě ten další následující Potom. takhle nějak to tam, to tam hmm. je, no, jsme si tam házeli. Abych to nemusel v úterý večer ještě no. cihat. právě, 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 no. Což bude příjemný, no, jsem na to zvědav, protože si jako samozřejmě člověk to vidíš, na to kouká na ten YouTube, tak nějaký počty tam jako skáčou lidí, ale samozřejmě se tam čím dál tím častěji objevují ty samý jména, ty ano. komentáři, jo, takže to že jo. víme, jako Tvrdý, Jíme jádr, tvrdý jádro známe, víme. Jo, jo, jo. A kdyby byla možnost, samozřejmě, jak si říkali, to dopoledne a jako pracovní nasazení a tak, takže chápem, ale a. zase musíte brát v potaz to, že nejsme jako nějaký táhla tam na, na Fotoškoda Festu, jsme jo, jo. tam prostě jako. A ono, ono taky je to o tom, abych teda byl zcela upřímný, že vlastně na Fotoškoda Festu pomáhám já. A jednou si pamatuju, když jsem to začal tohle dělat s kolegyními Míšou, tak hledáme nového kreativního ředitele. Já vždycky se snažím, to je strašná jako, uh, uh, strašně nadnesený, protože je to prostě tak, že já se snažím sehnat nějaký nové talenty, lidi, kteří se vyneufocení, kteří jsou něčím zajímavý a uh, do, dohodíte jako na ten fotoškoda Fest, domluvit to s ním a tak dále. a už jsem tam prostě zajetý, takže to takhle zůstává, že já s tím pomáhám. Jenže samozřejmě uh, pečlivější kolegyně, Anička, uh, vyžere ty dobrý spoty. Jo? Ty, který pře, nikdo nemá čas ráno, hmm. prostě spousta umělců samozřejmě a tak dále, fotografů, tvůrců, tak mají čas odpovědět. A já, já než to odevřu tabulku, než to tam začnu řešit. je to Teďko je to pro mě strašně nepřehledný, už takový. A je, to, tak, je toho strašně moc těch plotů. To, je, to jsou prostě, možná se dá říct, jako stovky akcí za ten týden. tam to jede, no. Takže opravdu tam to jede a tak jsem koukal a říkám, hele, já nás čledu sem. Dobrý sál, budeme v té kavárně Langhans. což je kavárna člověka v tísni, hned nahoře po schodech, tam bychom měli být. Je tam místo 30 až 50 lidí. Hmm. Uvidíme, hmm. jak podle toho. My byli dobrý, a bylo jak... i volno v té kavárně, ale já se to tam nechtěl hodit a říkám hele, hodíme to tady. Tam je to takový dobrý, tam se vejde docela jo, dost lidí. Jo, jo, jo. Máš tam trošku jako hlídek relativně. Myslím, že je tam i velká televize, kdybychom chtěli jako... Mohli bychom si tam něco promítnout. Co, to s tou přípravou jako máme Aha. dost jako pošemetný, takže nevím, jestli jako budeme připravovat nějaký fotky nebo něco, ale no, uvidíme. Uvidíme, no. To už bychom se museli mít připravený, o čem budeme povídat a ano, to my nikdy nemáme. To my nikdy nemáme, <laughs> protože by to pak nebyly ty keci naše, no. <laughs> takže uvidíme, možná uvidíme. necháme televizi ladem. Přesně tak, no. Tak jo, tak, tak zase za 14 dní se uvidíme teda, bude si ten fest tak nějak pomalu blížit. My jsme se teďko bavili, že už to bude za týden, a to je teďko jsme, jsme v září. Jsme zapomněli na říjen, no. Troško jsme zapomněli na říjen, no. Jak jsem říkal, já se ještě trošku povinuji té pak teda začne ten dančí říje, ale tu tady mám lokálně u Maringotky, takže se tady budu potloukat. Zase jsme nestihli ani motový let letos, pořádný, kromě jsme akorá jenom byli v táboře, zase mm. pracovně jsme byli. Ani a. jsme nestihli maringotku vohenic, ale mm. ještě tady určitá šance je a uvidíme, jak se uh, postupně dnes jen uklidní, jaký bude počasí. To no, mě v říjnu nastoupí produktová. Jo, mm. už mám ohlášený nové produkty, ale jich méně letos, takže by to mohl být jako rychlejší a měl by to být snad v druhé půlce října. No? Takže teoreticky, kdyby první půlka října ještě něco. Ale víš, jak no. mm. Uvidíme. Mm. Ale tak uvidíme, třeba se to, to zadaří. No. Tak jo, jo, a jinak, co ještě? Ještě ty jsi hodně rozjel teďko YouTubeový kanál. No hodně, no. no hodně. Pravidelně. Snažím se pravidelně, no. Snažím, a... se, snažím se pravidelně. Ale... A nezahájil jsi to tím, že si dal video i sem to zpět? Sem zpět, ne, normálně jsem nastoupil a hotovo. No, jako. a, ale je to spojený s tím samozřejmě, co mě baví, což je prostě střih toho videa Da Vinci, takže tam se snažím dávat nějaký typy, hrozně se mi líbí ta zpětná vazba, že a, vymyslel jsem to tak, že já jsem vždycky z začátku chtěl dávat jako, dělat, učit jako strašně velký všechno najednou. Jako, že prostě mm. teď uděláme tohle a teď no to, to. Jo. A zjišťuju, že samozřejmě vždycky, když si vzpomenu i na sebe, hledám jednu věc, kterou si chci zkusit a nepotřebuji milion věcí okolo toho, milion vomáček, příběh, prostě ne, chci se tohle vyzkoušet, naučit a vidět to v tom videu. Tak teď se to snažím tak jako zjednodušit, že prostě fakt tam dělám jednu věc. I jsou to třeba občas kratší videa, a, takže se snažím jako dvakrát týdně dávat nějaký tohle z toho. Plus s tím mým během, teď teda jsem neběhal kvůli protože se bojím, prostě že se to rozjede, ale chci o víkendu možná zítra zkusit malý výběh. Co to udělá, no uvidíme. A jestli to půjde, tak od příštího týdne zase začít běhat, takže vlastně jedno video bych chtěl jako vždycky, aby v nedělní byl takový jako souhrn toho, jak běhám, což není úplně tak, jako že bych to tlačil kvůli YouTube, ale protože jestli se mi podaří doběhnout tu Beskytskou sedmičku, tak budu mít tam takový svůj seriál, kde, kde za pár let se na to můžu podívat, neříkám na všechno asi, ale občas si připomenout ty momenty, že to bylo prostě občas hezký a občas jsem trpěl a, a tak, no. A třeba si z toho víš co, budu mít ty, ty ty veškerou tu stopáž, asi, že jsem si na to vyčlenil teďka disk, tak třeba až to doběhnu, tak si z toho udělat nějaký kratší dokument, mm, no, takový. Mm, mm. Já tam jedu, já tam jedu s tebou. To všechno bude. Že si tam neberou prostě třeba budou točit BRL. Prostě ty budeš točit BRO za běhu někde a tak dále, a tak dále. A i z, z no, uvidíme. No. No. Je to jako velký cíl. A samozřejmě jsem teď koukal na nějaký jako, dokumenty nebo videa prostě a je to asi jako fakt peklo. No. Je to fakt jako peklo, jako to těžký, těžký závod, ale na ten týpek chtěl bych na 10 hodin, ten nejlepší, že jo, a to je, hle, to já jsem jako střízlivej, to já si říkám, kdyby kolem třeba 15 hodin bych to dal, tak by to bylo super, no. Teď bylo docela, když navážu na běh, ještě jenom uh, viděl jsem, vyskočil na mě podcast a teď jsem, te, peť, jak on se jmenoval, Pe, Peťo, předpomněl jsem se na, na příjmení, jak se běžou UTMB, Aha. tak tam se běží závod CCC 100 km prostě kolem Montblanku. a on byl druhý, že jo. Krás. Já jsem koukal prostě na ten přímý přenos a najednou furt jako, že ze, Slo mm. vždy, že ze Slovenska říkám, tyjo, co je to za klučinu, to vůbec neznám. A najednou běží druhý prostě mm. a doběh druhý a říkám, ty to je skutečně A oni i tam v tom vlastně jsem koukal na ten podcast s ním, strašně skromný kluk, fakt hmm. klučinám dostudoval nějakou sportovní vejšku, něco, víš, a teď tam seděl prostě a tak, no, já jsem to době a jsem se připravoval a to a sedí, víš, nohama na zemi, prostě baví ho to. A říkám, ty, to je zlatý člověk, úplně, to je prostě super. Žádný řebínek mu narost a ty... No, oni mi všichni říkají, že teď se to změní a prostě všechno přijde a to. Já no, nic nepocituju, a běhám dál a to, ono. Řekám, ty oh, to je super, ty oh, to je skvělý. A myslím si, že ani jako on je to, že běžci asi ho znají a to, ale jako že spoustu lidí zná fotbalisty, rozumí, že a hokejisty, a třeba ten sport jako že nemá moc to podhoubí ani mm -hmm. v Čechách, ani si myslím na Slovensku moc, a přitom je to hrozný úspěch. Mm -hmm. jako tam ta el, ta, ty, ty první tři místa to je fakt elitní jako běžci z celého mm -hmm. světa, to je neskutečný. A on, Říkám, že to byl jeden z mých prvních, nebo jestli vůbec první 100 km jako úsek, jako v sedových druhých. Prostě borec. Borec s nohama na zemi. Neskutečný. Tyjo. Tak víc takových lidí. Počin, jako, no. No, to jo, no. to je ono. To je, super. No. no. takže pokud byste se chtěli věnovat mimo focení, edit videa i běhu, tak Honza je správná motivace. Protože teď má druhý díl v oběhu, ne? Na YouTube. teď, že zítra, bude druhý díl. No. Ale... Jsem přesměně řekl. Ale ono tady mi napánovaný jako premiéra nebo jako tajňák? Uh, zatím je to tajná. Jo, aha, Takže tak se vychází, vychází v... to v neděli. Jo, vlastně, ale v momentě, kdy, kdy to tak už to uvidíte, jo. to tam bude. No. Já jsem měl nějaký první, když jsem běžel jeden běh, jsem si to chtěl vyzkoušet asi s tím GoPro, tak to jsem si to a první týden zdokumentovaný. A tohle jsou vlastně v vozovkách dva týdny, protože aha. je tam začátek toho týdne do toho úterý, než jsme začali, nebo do středy, ještě jsem běžel jo. a pak zuby. no. Hmm. Zuby. Že to není jenom v oběhu, ale tam trošku i to utrpeníčko. No, tak protože nikdo není, já přesně jak jsme se o tom bavili, když jsme dělali, natáčeli jsme pro Fotoškoda, jak točit dokument, reportáže a hmm. tohle, tak ukažte tam i něco, co není jenom jako Nechceš vrchol stroj. nejlepší stroj. Jo, jo, jo. to prostě bolí, no. A jo, jo. No to k tomu patří. To <laughs> Člověk tak. by měl poslouchat svoje tělo. Teď jsme šli s brankem do takého hrozného kopce, někde na Slovensku. To je vlastně jakoby konec se tomu kurně tam říká. Když teď jsem úplně vyto. No vlastně jako prostě to ponitří je na jedné straně, přes údolí se dostaneš na druhý a je to konec strážovských vrchů. Jako. Tam se šlo kopce a je to tak. Uh, vlastně jako si říkalo o tom Klučinovi, jak začíná fotit, že ještě si koupím objektiv, takový objektiv, objektiv. Nemějte GAS, gas Gear acquisition syndrom, hmm. nebo uh, jak vidíte uh, u Michala Houtka, v syndrom. Houtkův syndrom. Uh, prostě opatrně uh, s tím a mějte to, co jako jenom potřebujete. A třeba u toho focení zvířat, tak já teďko jsem to i dělal, jako jsem si tahal na tu lokaci dvě těla, tohle, ale to jsou všechno tak kontrolované podmínky, že si neumím představit, že by se mi tam, navíc to není profesionální zakázka, ale je to prostě jelen. Hmm.

ale pokud jdeš jenom na jeden večer nebo na jedno ráno, tak by možná i stačilo prostě jenom si tak jako nějaký oblečení a jenom foták přes rameno. A dobře, tak ten statický Malou, třeba... malou svačnou maximálně No maximálně, ani, ani, bez jídla, možná no, jenom to no, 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 pití, no, no. A... zase a to... stačí jenom trochu, prostě, no. aby se, jako se refreshnul. Ale nepřeháně to, já vím, že právě kolega tam měl, že jsme pak jenom si to jako spolu dělali srandu. A jsme říkali, no čo? A teď on říkal, no čo jsem? A on měl vlastně tričko s mikinu, lehčí bundu, takovou tu ne fleece, ale to druhý, jak se tomu říká. A to je jedno. Uh, softshell, takový jo, ten softshell. A přesto měl ještě nějakou jinou bundu zase. Říkám, ty krásy, teď na nahoru. Závar jako prasena. Takže, takže prostě pak jsme si na to. I to je důležité strašně, že člověk musí fakt nemít tady ten GAS hmm. a nemít, je to, že potřebuje na té lokaci úplně všechno. Taháš to no. – Zbytečný prostě. Bytečný. Jako jiný by bylo, kdyby si přijel na Slovensko. Jo. A šel na čtyři dny do hor a tam jo, jako to byla... jo, to jo, to Sůsobě je, jiný, to je jiný Ale když jdeš ráno a pak se vracíš a pak jdeš jo. se večer. No. Nebo takhle, na to odpoledne to je takový delší, že jo? Když jdeš třeba chceš scoutnout nějakou lokaci, chceš vokouknout, jak to vypadá. Tak tam už je co, potřebuješ nějakou svačnu nebo něco a jo. může se stát víc věcí. Ale jako, hm, to no. Ne, no. Protože tam potom přijdeš taky unavenej, jo, že jo, jo, tohle nejsť plavenej. Jo. Jo, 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 Jako zásadně dělám, že vlastně si sebou nesu dvě merinový trička a uh, to jedno, převlíknem. pokud můžu něm mít nahoru, jenom v tom tričku, jak je to ještě super, že ještě, ještě docela teplo, takže když vlastně jenom v tom merinovém tričku, pak ho hmm. sundáš, je mokrý hmm. a vyjmíš si ho za suchý, hmm. suchou mikinu. A pokud na té lokaci, jsme se o tom jednou bavili s Martinem Rakem, ještě tady to, že vlastně ta fotografie, ty krajinaře nebo těch zvířat je ještě v tom specifická, ty tahneš obrovské množství bavení. A potřebuješ jako výkon někam na nějakou lokaci, pokud nefotíš prostě od auta, což když chceš trošku něco, tak musíš. Totálně se spotíš a nahoře vlastně pak stojíš a čumíš, čumíš. A čekáš. Mm. Takže to je to vlastně takový specifický. Jo. A tak prostě na to je, co se potřeba připravit. No. Tam musíš být, že ho, přesně jak říkáš, jít tam spod ceny a pak do, sůf, do do, do, péřovečku, do, do, sucha, do to teplá. A ještě tu péřovečku, že si tam tak jako zabobušíš. Když tam Protože tytuji. jinak je, je no. na stydnutí, no. Jo, jo, jo. Takže tak, no. Tak to budeme taková... Suvka. GAS. <laughs> <laughs> tak jo. Takže zase 14 dnů a budeme se blížit k tomu na Festu, což bude nás na naše taková zase další akce a tak, někam. Budeme se těšit, no. Mějte se krásně. Ciao.